Slavia přijela do Jablonce, kde naposledy vyhrála v roce 2009. Tentokrát tři body potřebovala, aby se dotáhla zpátky na bod od Sigmy Olomouc. Do první šance se tak trochu zleknutí dostal Milan Škoda. Míč mu při zpracování odskočil tak šikovně, až musel poprvé do akce brankář Jablonce Roman Valeš. Na golmana domácích pak slavistický kapitán nevyzrál ani střelou z otočky. Domácí se v úvodu zápasu do ofenzivy příliš nedostávali. Během úvodní čtvrt hodiny si musel Jan Laštůvka poradit vlastně jen s ostrým centrem z pravé strany, pro který si v klidu skočil. Na druhé straně se držela střelecká chuť Milana Škody. Slavistický útočník po centru Josefa Hušbauera hlavičkoval těsně vedle brány. Ani střela Miroslava Stocha z dálky nebyla tak přesná, jak by si hostující záložník přál. Slávia domácí jednoznačně přehrávala a také byla častěji v koncovce. Dany se takhle opřel do míče z voleje, ale ani on netrefil bránu. V jabloneckém vápně přihořívalo a přihořívalo. Po dalším centru z levé strany se Milan Škoda uvolnil mezi dvěma bránícími hráči a povedenou hlavičkou trefil Břevno. Střela Jaromíra zmrhala, který se minulý týden stejně jako Škoda podílel dvěma góly na demolici Dukli, pak proletěla těsně vedle brány. Jablonecká obrana chodila se čbánem provodu tak dlouho, až se ucho utrhlo. Lépe řečeno Marku Kyselovi se utrhl Jaromír Zmrhal, položil se do centru Miroslava Stocha a poslal hosty do vedení 1-0. Slavisté byli nadále výrazně lepším týmem. Nebezpečnou střelu Josefa Hušbauera srazil Luděk Pernica do boční sítě na poslední chvíli. O první jaké také z ohrožení slavistické brány se postaral Jaroslav Zelený, který na hranici Vápna udržel míč, ale vystřelil přímo do míst, kde stál připravený Jan Laštůvka. Brankář Jablonce sebou o chvíli později musel pořádně mrsknout, aby vyrazil hlavičku Michalan Gadea po rohovém kopu. V nastaveném čase první půle si ještě Jan Laštůvka poradil s míčem, který se po tečovaném přímém volném kopu snášel pod břevno slavistické brány. Ve druhé půli pokračoval slavistický nápor. Milan Škoda přihrál doslušné šance Danimu, ale jeho střela se mezi tři tyče nevešla. V mnohem větší šanci se o chvíli později objevil Milan Škoda sám. Eduard Sobol poslal před Jabloneckou bránu přízemní střílený centr, ale slavistický kapitán tutovku zahodil. S dalekonosnou dělovkou Tomáše Součka si pak na dvakrát poradil Roman Valeš. Slávisté se poněkud uspokojili a nechali spoustu prostoru Jaroslavu Zelenému. Ten vypálil z dobré pozice ve Vápně, ale těsně přestřelil bránu. Jablonec se zvedl a při slavistické letargii začal hru vyrovnávat. Po rohovém kopu vypálil tvrdě z úhlu Jakub Považanec. Jan Laštůvka jeho ránu vyrazil. Pak už slávisté na polevení pozornosti doplatili. V rychlém brejku jejich obraně utekl Ondřej Mihálik. Sám před Janem Laštůvkou věděl, co má udělat a udělal to. Jedna jedna. Jablonečtí se pak dostali před vápno hostů pěknou akcí, po které se dostřeli opřel Vojtěch Kubista. Ten ale na rozdíl od Mihálika nemířil dobře. Vítězný gol měl o chvíli později na kopačce Jaroslav Zelený, který se dostal tváří v tvář Janu Laštůvkovi. Slavistický golman byl na zemi včas. Na druhé straně se Roman Valeš jen ohlédl za centrem Josefa Hušbauera z přímého volného kopu, který bez teče proletěl těsně vedle jeho brány. Zápas skončil výsledkem, který se mezi těmito dvěma soupeři stává tradicí. Jablonec se Slaví remizoval po páté v řadě. Plichta musela potěšit hlavně v Olomouci, která má před Slaví rázem tříbodový náskok na druhém místě tabulky. Deník Sport ohodnotil úroveň zápasu šestkou. Za nejlepšího hráče jsme vybrali Ondřeje Mihálika. Ten má sedmičku.